Dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího videa. Vítejme ve hře Jezdecká akademie a toto je teda poslední díleček z této série. Bohužel má to teda 21 dnů. My jsme skončili vlastně tím, že jsme objevili tajného nebo tajemného bílého koně, který teda nebyl až tak tajemný, ale měl kolem sebe vždycky světlušky, kteří ho dělali teda tajemným. A my teda pokračujeme v příběhu, máme teda všechno hotový, jdeme se portnout. A co? Promluv si s Katkou. Hej, co ti říkala paní Malenová? Že o tom ví. Mají problém jako Brno. Co uděláme dál? Chci mluvit se Sebastianem. Skvělý nápad. Mhm, tak jdem si promluvit. Kdeže je? Aha, před třídou, takže, hele, co když budeme psát ten testíček? A já už jsem to zapomněla, protože je to týden a moje hlava ta, si teda nepamatuje moc dlouho. Chodba mezi třídami, tak sebo. Sebastiane, musíme si promluvit, je to důležité. Nemůžeme počkat, musím na hodinu. Necukej se, ještě nezačala. Sebastiane, my víme o plánech tvého otce. Nevím, o čem to mluvíš. Nekecej, víš to dobře a my víme, že mu v tom pomáháš. Sebastiane, kvůli tobě akademii zavřou. Fakt to chceš? Je to taky tvoje škola. Promiň, ale fakt ti nerozumím. A už musím na hodinu, jinak se učitel zblázní. Sebastiane. Před třídou s Katkou? Kde je Katka? Tak půjdeme do třídy? Oh, wow, to je super, jak si tady můžu jít. Ale kde je... Seboši! Co tady děláš? Učitelka se zblázní asi z jediného důvodu a to je, že tady stojíš na lavici. Ok, ale já jdu ven, kde je teda Katka? A tady je, už se portla. Petro, chci s tebou mluvit. Co je? Něco mě napadlo o tom tajemném páru. Až se sejdou příště, můžeme je hlídat a dávat pozor, aby je nikdo nesledoval. Co myslíš? Jo, to by šlo. Až je uvidím odcházet, dám ti vědět. Takže ty víš, o koho jde, že? Já to věděla, proč jsi mi to neřekla? Ty jsi mě doběhla. Katko, co to mělo být? A co ty, neměla jsi mi o tom páru něco říct? Snad nechci tak moc, jsi moje nejlepší kamarádka. Promiň, slíbila jsem, že to nikomu neřeknu. Zklamala jsi mě. Katko, počkej. A je, nějak se nám to tady hortí, tak dáme posunout čas. Máme. OK, já mám pocit, že je to vynikající skokán. Dáme tohle. Teď nevím, jestli by býval v zemědělství, nebo to byl váleční kůň. Zkusíme toto. Dáme, že byl se silnýma nožičkama. Dáme tohle. Wow, já mám pocit, že jsem dal něco špatně. A teď nevím, Tak dáme Western Drakenský, to je blbost, ne? Dáme tohle, já nevím, budeme mít jednu asi špatně. Je to všestranný, dáme. Já už si to fakt nepamatuji, to je hrozný. Tohle. Úrovně obtížnosti. Od indiánů. Teď nevím, ježišmarja. Od kovbojů. Já bych řekla od kovbojů. Není typické. Proč je... Má to být quarter? Krátké nohy. Nebo krátký hřbet. Krátký nožky, ne? Ty jo, teď úplně blbna, úplně zbytečně. Já vím, že tady jsem byla ve straně, oni mají být malí. Tak dáme nohy krátké. Zkusíme to.
tak, tady už nám to jenom úplně říká. Aha. O 13.15, dvě jsme měli blbě a OK, tak to se mi líbí, to se mi líbí. Tak to byly vlastně možná ty první otázky, jak jsem měla toho válečního. Já jsem věděla, jednou jsem věděla, že budu mít úplně blbě. Tak, ups, já zase mačkám, co nemám. Petro, máš tady návštěvu. Slečna Anabel na tebe čeká venku. Anabel je tady? To je super. Díky, paní Morová. Nevím, kdo to je, ale okej. Jdeme tam. Jdeme tam. Ahoj, Petro. Sluší ti to? Anabel, to je ale překvápko. Co tady děláš? Měla jsem cestu kolem. Stejně jsem se chtěla zítra podívat na turnaj, tak jsem si řekla, že se za tebou zastavím. Podívat se, jak se ti daří. No, teď zrovna docela blbě. Jak to? Povídej. To je skvělý nápad, Anabel. Díky moc za tvoji pomoc. Kontaktuju pár lidí a dám ti vědět, jak to dopadlo. Mezitím dej dohromady svůj tým. Jo, udělám to. Zatím ahoj. Neřekla jsem včera večer Maxovi o těch světluškách. Měla bych to udělat hned, než na to zapomenu. Jo, já bych měla udělat hned, že se postarám o koníka. Takže ona si tady jenom trajda a jde. A já jsem spokojená s testíkem. A učení se vyplatilo, učení se vždycky vyplatí. Šup. Tak a Maxi, já si sebou promluvím, pak se postarám teda o moji kobylku. Hej, je všechno v pořádku. Víceméně. Ale kvůli tomu jsem nepřišla. Poslyš, nemáte tady kolem i nějaké divoké koně? Ano, alespoň před pár lety tady nějaké zahlédli. Starosta je nechal pochytat, ale někteří lidé byli proti tomu. Teď už jsem dlouho žádného neviděl. Aha, to by vysvětlovalo naši záhadu. Hej, nepřekrucuj moje slova, to byli normální koně, jo? Tyhle nevypadaly jako náš bílý kůň. Jestli myslíš, že tím jednoduše vysvětlíš ten úkaz u jezera, tak se pleteš. Ne, tak to nemyslím, Maxi. Díky. Okej, tak Maxovi nebudeme teda brát iluze a necháme ho tady žít v pohádkách a my vememe teda koně, postaráme se o něj. A tak dál. O, to je pěkný. Vypadáš krásně, miláčku můj. Necháme zelený mašličky až do konce už. A možná třeba tenhle díleček bude delší, protože máme furt 19. den, jestli k večeru zase něco a pak OK, nevadí, já jsem to udělala. Aspoň takto a já se mě tam vadí ten Max, no. Jestli kvůli tobě se nějak bagnu a propadnu se pod zem nebo nad zem a já nevím, co ještě můžu. Tak by to nebylo dobré. Uhni, Maxi. O, vidíš, hele, jak to jde. Jak jde uhnout. Jak krásně jde posunout. Tak. Bereme. Narvi, honem, dělej, pospícháme. My jsme zvědaví. Takže zítra je teda turnaj nějaký. A já asi se budu muset domluvit s holkama. Co a jak, jestli teda půjdu se mnou, jestli oni se o něčem teda bavili, jak zachránit teda akademii, ale pravděpodobně jo. Takže ono se to začne nějak o tom debatovat. Ne, vidle, ho nevím, vem to. Ano, o dvě malá hovínka, bum. A bum. Proč je tam ten, aha, to je toho koně, já jsem se lekla. Tak, nastaleme, půjdeme vyčistit koňka a vlastně někdo mi říkal, jak krmit toho koně, já to musím pak vyzkoušet, nevím, jestli nějaký pamlsky mám. Prý mám jít k té brašničce mojí. Jo, tamhle mám tu brašnu, já jsem to, Okej, já to zkusím potom. Já jsem na tu brašničku nikdy neklikala za celou sérii a nechám to na poslední díl, to je taky vtipné. Okej, ale stává se to. Šup. Jdeme pro koně, vememe to a pak zkusíme jít ven a dáme brašničku. O, určitě ještě ven půjdeme, to je jasný, to by nás nenechali.
A jezdit vlastně budeme. Pojď, koňku, o, pojď, miláčku, jak je hodná. Jak umí chodit sama. Šup, onem, ber to náčiní a vyčistíme. Tak, a já mám pocit, že je už taková ta... ona to má ještě na sobě, to je vtipné. Že taková ta příběhová linie už pomalinku končí. Možná se pletu, ale nádherná je to série, úplně mě bavila celou dobu a ta mašlička je taková teď modrozelená. Pojď honem. Musíme ji vyčistit. Proč je modrá? Okej, nevadí. A něco jsme vynechali. Nevím co, zkusíme tady. Já pak nevidím na ty nohy. Furt nic? Takže by někde tady? Hele, já chtěla rychle, aby to bylo, ne? Okej, už to máme. Co máme dělat teď? Ano, posunu čas. Máme ještě večer, super. Vzkázala jsem Katce a Emě, aby na mě počkali v našem pokoji. Akademie je na tom blbě, musíme něco udělat. Doufám, že Katka netrucuje. Ten náš stupidní spor může počkat, teď je hlavní pomoc Akademii. Už víme naše priority, náš úkol je jasný. Ahoj, černý koníček, vraníček tady. Takže 20. den, my to vyhrajeme. A potom budou asi takový ty rozlučky. Tak snad Katka bude moudrá. A nevykašle se na mě, nebo nesmí se vykašlat. Pokoj číslo 1, to je ono? Asi jo. Proč si nás sem zavolala, Petro? Chystáš se nám říct další tajemství, které si před námi skrývala? Katko, prosím tě, můžeme nejdřív pořešit ty důležité věci? Přišla jsem na to, jak zachránit Akademii, tedy napadlo to Anabel. Co ti říkala? Jezdecké školy se mohou každý rok registrovat na velký týmový turnaj. Tým, který zvítězí, nezíská pouze uznání a ocenění, ale taky vyhraje velkou finanční prémii. Dala by se z ní zaplatit část dluhu Akademie. Jenže tu registraci už jsme určitě prošvihli. Turnaj je už zítra. Ne, to zařídí Anabel. Má svoje kontakty. Zaregistruje nás na poslední chvíli. A my tři budeme závodit jako tým? O to přesně jde. Každý tým má 6 jezdců. Holka, já ti nevím. Koho chceš přibrat do našeho týmu? Jediní, se kterými máme šanci, jsou ty dvě nafoukané slepice. A je. Fakt to musí být? Ale no tak, je to pro záchranu Akademie. Musíme to hodit za hlavu a usmířit se. Aspoň na chvíli. Zajdu za nima a zeptám se jich. Tak jsem zvědavá. Kde jsou? Oni jsou Nigetu? Okej, tak tady ne. Haló, klep. O, tady jsou. To voko, jak má. No tak jo, když tak hezky prosíš, pojedeme. Ale ještě potřebujeme 6. muže do týmu. Jo, muž je to správné slovo. Můžeme se zeptat Ethna. Jezdí dost dobře na to, aby nám pomohl. Myslím, že jsem ho viděla v knihovně. Hodně štěstí. Okej, tady se budeme poptávat. Takhle k večeru, kde je knihovna? Dole. Okej, už se začíná trošku člověk orientovat. Ne, já musím jít tady ven a potom zde. Ano. Hned vysvětlujeme, aby nám to nezdržovalo děj. Oni ví, proč to dělají. Nebo? Okej? Tak jo, Petro, jdu do toho. Zapomenu na naše spory. Nechci, aby mě šoupli do té blbé obyčejné školy tam u nás. Chci zůstat tady a jezdit. To je dobrý nápad. Tak máme postaráno, ukončíme den. Aha, promluv si... Ona tak vyběhla. Pojď rychle do stájí, Petro. Něco se stalo s Ethnem. Ne, běžíme. Běžíme, ty se zasekla v osloup, ale já běžím. Já to zvládnu. Před stájí nebo do stáje? Do stáje, myslím, říkali. Ježišmarie, co se stalo? Ne, tady nám budou ještě stěžovat naše dny. Naše poslední dny na akademii.
No, jsem tu. Co se tady děje? Ethan si přiskřípl prsty do dveří. Ale ne, co se stalo? Náhoda, no. Na chvilku jsem nedával pozor. A budeš na nás moc závodit? Nedá se nic dělat. Odvezu ho do nemocnice, kde se mu na tu ruku podívají. Dohá je tohle. Co teď budeme dělat? Emo? O, tady je. Hele, taky jsem zahlídla přicházet Anabel. Čeká u vchodu. Jenže to je teď na nic, když nemůžeme získat šestého do týmu. Ale ne. Ona bude ten šestý člověk, šestý tvor, který nás zachrání. Kde je? Před akademií? Říkali, ne. Ano, ona tam čeká. Cvičíme, běžíme jako sportovec. Poběžíme si dál a dál. Ahoj. Všechno jsem domluvila. Zbývá jenom připnout sedla na koně a vyhrát. No, bohužel je tu problém. Chybí nám šestý jezdec. Nemohla bys za nás jet ty? Bohužel ne. Všichni účastníci musí být členové akademie, jinak by nás museli diskvalifikovat. Ach, holka, to je děs. Kde mám vzít toho šestého? Sebastian. Tohle začíná odpoledne. Pořád ještě máte čas hledat. Máme čas hledat? Posuneme čas. Ano, je to on. Já jsem se ještě nepostarala o koníka, ale udělám to po turnaji. Hej, Sebastiane. Co je? Nemám teď čas, však mě znáš. Musíš nám pomoct, Sebastiane. Fakt chceš, aby tvůj otec akademii zavřel? Co to s tebou je? Tobě se tady nelíbí? Ale jo, mám akademii rád a ježdění taky. Tak o tohle všechno přijdeš, jestli to tvému otci vyjde. Všichni budeme muset odejít. Půjdeme do obyčejné školy, bez koní. No ale co s tím můžu dělat? Otec mě nutí, abych mu podával zprávy. To je v pořádku, ale stejně nám musíš pomoct. Stačí, když uděláš to, co máš rád. Pojedeš za nás na koni. A to myslíš vážně? Mám jet s váma? V jednom týmu? Proč ne? Jsi dost dobrý. No tak jo, pojedu. Ale jestli se otec přijde zítra podívat na finále, jsem v háji. Nebudu moc závodit. A dneska tvůj otec nepřijde? Hele, uděláme dohodu, jo? Postarám se o to, aby se tvůj otec zítra na závodech neukázal. A ty nám pomůžeš zachránit akademii. Tak dobře. Dobře, ale jestli se tam zítra ukáže, tak to nepůjde. Fakt to nezvládnu, to ti říkám rovnou. Dobře, teď sebou musíme hodit, jinak zahájí turnaj bez nás. Jdeme, pojď. Ježišmarja, no to je šílený, to jsou dramata, tady se to nějak extra rychle mění. Já myslela, že už to bude takové volnější, že už to vyhrajeme a ne, to oni neudělají. Takže tohle je turnaj a zítra je to teda oficiální? A já bych chtěla vyzkoušet s tím koňáčkem mým milovaným něco udělat. Tak teď bych řekla, že ta série ty vadilo nějaká dlouhá, já nevím no. Kdybych to ukončila, tak ten další díl by byl krátkej a kašlem na to. Aha, a jeď k parkourové hale, já se postaram teda k večeru, nebo až dojezdíme. Teď nemá... NE! Vždycky tohle udělám, proč? Proč tohle dělám? No tak sedlo, můžeš se portnout. Ano, je tady. Dojedeme tam a uděláme teda, co je v našich stylách. To budou zase ty hardcore věci tady, já už se netěším. Hlavně na... Nebo to budou jenom skoky? Počkejte, jeden k parkourové hale, takže já bych řekla, že asi OK to bude. No honem, šup. Kde to je? Stáje, drezurní, parkourová hale je tamhle. Ne, pomalu. Takže to je zase do kopečka. Já už si nepamatuju vždycky ty haly, kde jsou, protože tam ten člověk ani extra nějak moc nejezdí. Tam se jezdí jenom, nebo jezdívalo hodně ze začátku. A potom už to bylo takové mrtvé. A máme odpoledne, pak večer. O, Sebastian už tady čeká, ty jsi rychlej. A tak ty jsi mohl dojet. V pohodě, v klidu. OK, to bude takový ten stejný postup.
Dvě překážky. Up a ou. Ou, já jsem to neudělala. Neuspěla si, dáme opakovat. Já skočím vždycky... Ne! Proč? Já skočím vždycky buď brzo, anebo moc pozdě. Já nevím, kdy mám tady skákat, tady nemám odhad. No bohužel, zase jsem neuspěla. Takže několikrát zase dáme... Up. Tady nemám žádnou nápovědu, kdy mám skočit. Tady si prostě člověk musí skočit sám. OK, teď jsem to prý zvládla v pohodě. Ne! Teď mám vždycky šipky. Nahoru, nahoru, doleva, doleva, dolů. Ne! Tink, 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 tink. Ne, Tohle nevím, prostě ono to tak debilně reaguje. Šup, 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 šup. Tak aspoň tak. Hop, hop. Hop, hop, hop. Hop, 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 hop. Tak nevím, jak to dopadne. Prošla, dobrý, fuj. A znova tohle, tohle bude mega rychle. A takhle reaguje, bych řekl, líp. Ops. OK, dobrý. O ne, dobrý, prošla jsem. No, to je ještě něco jiného. Ježišmarja, to jsem nečekala. OK, znova, znova, znova. To je pěkné, já to chci vidět z jiného úhlu. To jsme ještě nedělali drezuru. Mhm. O, to je tak sekané. Ale ty šipky jsou strašně rychlý a objeví se ještě v polovině obr... No ano, přesně takhle, co to je? Neuspěla jsem, no tak jasný, když já tam nevidím pořádně. Jdeme znova. Jdeme znova. Hop, hop, OK, tak aspoň jednu. Tady běží. Tohle je tak hrozný, hrozně udělaný, to prostě... Co to je? Tohle bych se styděla vydat. Aspoň takhle. OK, může být konec, ne? To jsou prostě náhodný pohyby toho koně, ten... Ano. Posunout čas, konec prvního kola. Já nevím, jestli se posune teda k večeru. Tak já bych to tady asi možná jenom stopla, udělala si to, co mám a abych to teda neprodlužovala zbytečně na ten další den, takže uno momento. Dobrá, dobrá, postaráno. Takže čas si posun... OK. Hej, Irino, máš chvilku? Ano, na co? Pojď sem, chci ti něco ukázat. Připrav si koně a pojedeme k jezeru. OK. My si jdeme taky připravit koníčka. Tak co, pojedeš taky vedle mě? Co to tady nějak divně laguje? Pojď, jedeme k jezeru. Už to máme jenom kousíček, ježišmarja. Já zase Discorda. Není to u vás, je to u mě, je to u mě. Počkejte, kde je to jezero? Já jdu blbě, ne? Já jedu úplně na opačnou stranu, to je úplně na druhé straně, Irino, psor. Máš pěkného koně, ale. A jak má ty červený kalhoty, tak úplně se to k tomu hodí. Ty jo, to jsem měla taky udělat. Si trošku nabombit. Setíček, OK, tak my to tady projedeme. Protože je to daleko. My jsme si tady prý cvičili, oni i za kamerou. Jedou tudy, tudy, tudy. Jedeš? Ne, ona... Jo, jede. Já myslela, že už se někde sekla, no, ty postavy, ta jejich umělá inteligence není. Tady vůbec není dobrá. Tak a jdeme Irině ukázat teda bílého koně. To už je nám úplně jasný. Takže aby viděla, že fakt není blázen a vlastně, že ten koníček je... Celá normální.
A divoký. Co kdyby nám vyhrál naše závody? Ne, to necháme. Ten si zaslouží teda být divoký, krásný a... Zajímavý, že se teda ukazuje vždycky jenom k večeru. Irino, nějak mě nestíháš? Já se ti omlouvám, kde seš? Možná už seš někde zaseknutá u nějakého kamene nebo u stromu a cokoliv dalšího. Ale ty se stejnak portneš. To nevadí vůbec, nevadí. No a na další den teda musíme domlouvat ty naše věci. Oh! Jak už to jde. A zajímavý, že jsou jenom u toho bílého koně. Oh, už jdou ke mně, oni jdou se mnou. Co to tady je? Ježiš, to byl double zvuk. Posunout čas? Ok, teď to je krásné, ale to je pěkné. Posuneme čas na další den. Pojedeme. Oni už jdou. Haló? A ona ještě nedošla na to správné místo, ano. Co se děje, Petro? Máš špatnou náladu? Ale štve mě spor s Katkou. Nepověděla jsem jí, kdo byla ta tajemná dvojice. Zjistila, že jsem to věděla a teď z toho šílí. Je to moje nejlepší kamarádka. To je mi líto. Poslyš, Sam a já jsme se rozhodli, že to stejně všem řekneme. Tak proč nezajdeš za Katkou a nepovíš jí o nás pravdu? Nechci, aby kvůli tomu utrpělo vaše přátelství. Ach, to je skvělé, paní Felbrová. Děkuju. Říkej mi Zuzano. Takže Zuzano, já vám děkuji. Před pokojem s Katkou? Katko, je to v pohodě. Právě jsem mluvila se Zuzanou Felbrovou. Dovolila mi porušit můj slib. Jaký slib? Musela jsem slíbit, že udržím její tajemství. Prostě, že nepovím nikomu, že se schází se Samem Paxtonem. Tihle dva jsou naši tajní milenci. Nesměla jsem ti to říct, chápeš? Nekecáš. Fakt to byl ano, slib. Ano, byl to slib. To mě nenapadlo. Ale mám hroznou radost, že v tom nebylo něco jiného. Chápu, že si nechtěla porušit slib, ale stejně si myslím, že nejlepší kamarádky si můžou říct cokoliv. Jo, já vím. Jsem moc ráda, že se to vyřešilo. Jsme kámošky zase jako dřív, jo? A teď už musím jít. Mám schůzku s Alexem. Chce nám teď pomoct. Myslím, že ho najdu na bikerské trati. Hodně štěstí! Kámošky. Na do smrti, ok, je to v pořádku, už jsme se usmířili. No a nám teda zbývá... Poslední den, ježišmarja, tahle série. Teda tady ten díleček bude dlouhý, ale nevadí. Tak teď si vemu ty moje věcičky. A půjdeme na to. Nejdřív mojeho, zase chce postarat, to je jasné. Ale pokud už to nebude dneska potřeba, tak bych se na to vykašlala. Moje skřínka, hotovo. Moje sedlo, tady speciálně teda připraveno jenom pro mě. Kde ostatní berou? Tak a jdeme, koníčku. Pojedeme s Kratkou, už víme, že minule jsme jeli teda dosti blbě, dosti pitomně a zbytečně zdlouhavě. Teď by se hodily ty červené mašličky, protože máme takový hezký červený set, nebo růžový byly, teď nevím. Takže nevím, jestli je zajdu ještě koupit, ale udělám to se za kameru a... Jedu správně? Já bych řekla, že jo. Uvidíme, kam doběhneme hadím průsmykem. A jo, je to ono, ale já vždycky nevím, kudy přesně. A to ok, tak tudy. Wow. Tak jo, musím sebou hodit, ať stihnu turnaj, jinak začnou beze mě. Ok, to bylo rychlé. To je super, on ho teda zaměstnal, já zkusím... Ono, posunout čas. Já zkusím dát tomu koníčkovi teda něco dobrého. Mám tady batůžek. Jo, mám tady. Hotovo. Já nechci pohladit. Jo, dala jsem jí. To je pěkné. To bylo hezký. Ok, nasedneme a
posuneme rovnou čas a jdeme na turnaj. Nový úkol. Ano, jedeme do parkourové haly, to je zase úplně na druhé straně. Ok, tam dojedeme. No a teď budeme dělat úplně to samé, co předtím. Takže nějaký faily budou, ale ta hra mě nenechá nikdy prohrát. Jdeme dolů? Jo, myslím. Ne, já vždycky nevím, ta parkourová... Ne, nahoru vždycky. Ale ta drezura tam mě tak rozbila, to je tak nevypracovaný. Já vím, že je to stará hra, ale tohle není normální. Ta by kuň za chvíli byl spider kůň. A krásně se pohyboval tady po stěně. No, nikdo tady není, je to tady pustoprázdné. Tak já jdu. Mhm. Okej, tak je to trošku jinačí. Mně se ta kamera nějak otočila blbě. Okej. Whoops. Já to schodím, já to úplně... To co? O, prošlo jsem, dobrý. No a teď tohle horor. Ale tady mi to aspoň ukazuje pomaličku, hop. Ne? A počkejte, já jsem nemačkala šipky, To je zase moje chyba. Pank. Dám to, nebo... Prošla jsem. Tak, jdeme na to. Tady to je rychlé. Já vždycky nedám jednu a... Okej, tu druhou vždycky dám. Okej, výborně, já tady určitě projdu. No a to je nejhorší. O, zase mi to úplně zmizelo, úplně všechno, já to nechápu, proč tohle dělá. Ne. Nechápu, proč je to vždycky tak strašně rychlý. A teď mi to ukazuje úplně normálně, to je nějaký strašně zabaglý tohle. No a ten kůň zase pojede po stěně. Ne, a zase vidíte to. No, dobrý. A mě to tady přežije. Ono to přežije. Dobře. Máme to prý dobře. Ještě jedna, myslím. Jednou a máme hotovo. O, vítězství! Posunou čas. Odpoledne bude večer. Jo. Takže... Mám si promluvit se Sebastiánem. Petro, my jsme to dokázali. To je gol. Jo, to je radost. Je. Byl jsi skvělý, Sebastiane. Díky, i vy jste byli skvělí. Co mi to děláš, kluku? Důrazně jsem ti zakázal se toho turnaje účastnit. Dobře víš, jak je pro mě tenhle projekt důležitý. Promiňte, ale váš projekt je náš domov a naše budoucnost. A Sebastianova taky. Prosím? Sebastiane, až se vrátíš domů, budeme si muset promluvit. Neboj se, Sebastiane. Myslím, že časem se to spraví. Nakonec jsme neudělali nic špatného. Bylo to správné. To nic, jsem šťastný jako blázen, že jsme to dokázali. Měl jsem otci odporovat mnohem dřív. Příště se už nenechám tak lehce zastrašit. Wow! Promluv si s paní... Ale kde? Není tady? Ona jde, ona přišla, to je ona, ne? Já ti ustoupím. Je to ona. Ona musí dojít na... Okej, já uhnu. Tak co, už to je, okej. Otoč se na mě, prosím. Ahoj, Petro. Jsem hrozně dojatá. Vážně jste to dokázali. Zachránili jste akademii. Děkuji vám, ale byla jsem jen malá součást celku. Pomáhalo nás více. Bez ostatních členů týmu, a hlavně Anabel, bychom to nikdy nedokázali. Vím, že jste to udělali hlavně sami pro sebe, ale i tak jsem ti velmi vděčná. Akademie pro mě hodně znamená. Paní Malenová? Ano, můžu pro tebe něco udělat? Ano, mám jednu prosbu ohledně Zuzany Felbrové a Sema Bextna. Teď ti to vysvětlíme, ano, musí to pochopit.
pořádku, postarám se o to. Ježišmarja, teď si máme promluvit s tolika lidmi. S Katkou? Byla jsi skvělá, Petro, gratuluju, dokázala si to. Akademie je teď zachráněna. Ono se tam portlo? Nedokázali. Díky, Anabel. Jo, všichni ti musíme poděkovat, kámoško. Bylo to hustý, jak jsi jezdila a dala si náš tým dohromady tak rychle. Paráda. Wow. Kde je Alex? O, on přijde, oni všichni dojdou. Teď všichni úplně všichni dojdou a vlastně se to ukončí. Alexi? Čau, Petro. Zdá se, že jsi hrdinkou dne. No, musíme ti taky poděkovat. Kdybys nás nezbavil Polmana, Sebastian by v finále vzdal a náš tým by diskvalifikovali. Co jsi mu to vlastně řekl? Co jsem zvědoval? Celkem nic. Máme takového otravného klienta. Dělá vždycky z komára velblouda. Tak jsem mu zavolal a možná jsem se nevyjádřil úplně přesně. Tak jsme zavolali pana Polmana, aby to s ním probral. Jsi fakt skvělý, Alexi. Poslouchej, nechceš se naučit jezdit na koni? Pod jednou podmínkou. Sjedeš se mnou na šitra. Na kole? Fajn, tak platí. Petro. Ano. Jsi fakt skvělá, Petro. Ty taky, Alexi. Mhm. Okej, a to nám školní rok teprve začíná. Jak je to možný? Máme konec. Máme konec. Všichni tady slaví. Takže dámy a pánové, já mě tahle série strašně bavila, byla zajímavá, krát těch pár chybiček, budeme to tolerovat, jelikož je to fakt stará hra, tady to je dlouhý políbek, A teda, jako vždycky, odkaz na koupy hry vám dávám do popisku pod videem, pod každé video z téhle série vlastně, anebo u jiných videí dávám taktéž popisky a tady prej, to nikdy nekončí. Tak já doufám, že se vám tato série líbila, mě fakt opravdu, já mi se furt opakuju, ale tady už nejde nic jiného říct, protože už jsem to nějak tak říkala, dá se říct, že všude a necháme je teda být šťastný a jo, zachránili jsme to a my se teda uvidíme u dalšího videa a uvidíme, co tady, jestli nám to tady skončí. 3D grafici, 2D grafici. Asi to bude konec. Jo. Já to nechci vypínat, já to chci nechat až do konce. Třeba bude někde nějaký malý bonus. Neopakuje se to vůbec náhodou? Já bych řekla, že jo. Já mám pocit, že nebude nic extra, takže my se uvidíme u dalšího videa. Takže ahoj!